Dobrý den, je tady první vycházka se psem Rituškou, tady uvidíte. No něco hrabe, takže první díl bude v tom naučit se lehni a k noze. Takže já myslím, že můžeme začít právě teď. Jo a možná se už omlouvám předem, možná bude nějaká zhoršená kvalita, možná budu ječet, tak si toho nevšímejte. Jestli nebude rozumět, tak nevím, co s tím udělám, vymažu video. Tak jo, tak můžeme začít. Takže začínám, budu pouštět psa a uvidíme, jak se to vyvine. První vyzkoušíme k noze, protože tam jsou nějaký, jestli je uvidíte, nějací chodci se psem. Tak a já myslím, že ji můžu pustit, takže Lityško, sedni, Hlito, sedni, tak je hodná, zůstaň, volno, Hlito, pomalu, maličko, hodná, co to máš? Tak a první zkouška vyzkoušíme k noze. Možná budu ječet. Rito, k noze! Rito! K noze! Budeš ji poslouchat. Rito! Chvilku nám to bude trvat. No, Ritušo! No pojď k noze! Trošku fouká, mě možná neslyší. Rito, k noze, sedni, tak je hodná. Musíte ji pochválit, dát nějakou pochoutku vašemu psovi, jestli budete mít. A já právě pochoutku nemám, tak to nevadí, budu ji hladit a dám jí volno. A toho zkusíme lehni. Volno! Rito, žále pomalu! Rito! Pardon. Rito! Tak je hodná. Musíte ji chválit, jinak ti psi budou myslet, že je prostě jako nemáte rádi a tak dál. Rito! Pomalu. Stůj! Sedni si! Tak je hodná. Ne, ono ti ještě nedám. Takže pochválit ji musíte, protože jak jsem říkal, Rito! Co to je? Já jsem ti nedal to volno. No tak volno. Ale pomalu! Rito! Pardon? Zrovna teďka, lituju toho, že jsem nenatáčel. Rituša, jak mi běžela, jak se to stoplo, tak tam byli psy. Cizí psy. A jak běžela, jak se na ní křičel, ona přišla sama, ani na ně neštěkla. Takže je to fakt hodný pes, máme ho dobře vycvičený. A jestli takhle chcete lidi, aby se tak chovali, tak já vám řeknu v dalších videích, jak se o ně máte starat. Takže ji pouštím znova po druhý. Sedni! Hodná si, pustíme tam volno. Pomalu! Rito! Pomalu! Pardon, musíme čet. Nesmí, běž dál. Dál běž. Stůj, Rito! Tam je zase někdo, nevím, jestli ho vidíte, svítí docela hodně slunko, jak je zima. Huj! Když tak dejte ten odběr, jo? Rito! Ke mně pojď! Hodná si, hodná! A u nohy! K noze! U nohy! Pojď, u nohy! Rito! U nohy! Pojď! U nohy! Neď na ní!
u nohy, u nohy, u nohy, u nohy. Další zkouška je přes silnici. Uvidíme, jak se to vydaří. Pojď, utíkej, dělej! Hodná! Jsem se nerozhlídl. Počkejte. Tak a teďka zkusíme to lehni, poslední zkouška dnešního natáčení. Takže, Lito ke mně. Sedni si. Lehni. Lehni. No, tak já myslím, že to můžeme teďka to lehni nechat, jestli si nechce lehnout na sníh a tak zkusíme pac. Pac. Hodná, jsi šikovná holka. Takže se s váma loučím já, milovník psů a Rituša. Takže já, tak čau. Pojď. No, to zvládneš, Rituš.